ve zdraví jsem se vrátila domů. To je ten nákup z vedlejší vesnice. Já vám to tady teď budu vyskládávat, abyste viděli, za co jsem zase utrácela. Hroznové víno. Dva špekáčky. Šest housek. Čerstvý housek. Čtvrtku chlebíka, měkonkýho chlebíka čerstvýho. Pořád narážím na recepty ze sušenek. Tak teda jsem si na to nakoupila sušenky. To jsem na to zvědavá. Co z toho splichtíme? Tak, na housky a na chlebík dvakrát červé. Hruštičku. Okurku. Tenhle sýr mám hrozně ráda. Prezident Emmental. A mlsání, prosím. Mlsání. Čokoládové tyčinky Milena, ty miluju. Ty miluju. Dva banány. Kam je píchnem tady? Tak drž. Dostaneš kůži. No. A do zásoby. Dvě kostičky droždí. Tak. A to je nákup z vedlejší vesnice. To takhle přiblížím. Tak, lidé dobří. Mějte se hezky a ahoj. Přeju vám takovéhle krásné dny, jaký jsem dneska měla já. A ta projížďka na kole prostě něco úžasného. Ahoj.